Zajímavosti. Mejmeny Max. Za dnešní video je poměrně strašně ošklivý, hodně ošklivý. Ten fakt, že ošklivý, ukazuje i to, že on na své krabice. Když se zeptali z mých kamarádů, tak můj normální outfit je anti-cancer datlovská rukavice. To je jasný, na tom se shodneme. Budeme vyřešit krabici, ale cancer ty krabice, to je pro nás jako nejpodstatnější. Je tady dopis, je tady celkem pěkně napsaný, je tady napsaný PAKUJ DO PIČE. Spousta lidí dělala až unboxingy těla z těch věcí, těla z těch buttonů, tak what the fuck mate? Nepřišel.